Vladi, Ríšovo narozeniny se blíží a já bych mu chtěla vyrobit nějakou originální výzdobu. A všechny ty balonky, girlandy a frkačky, to máme prostě každý rok a mám pocit, že už ho to ani nepřekvapí. Poradíš mi. Co kdybychom vyrobili zvonkohry? Hezký. Který můžete potom použít i na výzdobu pokojíčku. Hezký. A třeba ještě nějakou další výzdobu. A uděláme to společně? Paráda. My budeme něco vyrábět. To víš, jo. Vyrobíme Ríšovi něco na oslavu? Jo. Jo? Tak jo. Tahle zvonkohra je skvělá v tom, že si to děti úplně celé sami vyrobí. Mm-hmm. A po oslavě vám to ještě zůstane doma jako krásná dekorace do pokojíčku. To je krásný. Jo, a ty máš i vesmírnou tématiku. No to je něco pro našeho Ríšu, ví? Tady letí žába s tygrem do vesmíru. No a jak se to vyrábí? Tak si to ukážeme. No, tady máme šňůrku, korálky a tady jsou nálepky. Krásný. A tady máme ty zvonečky na tu zvonkohru. A teďka tady máme návod úplně ve skutečné velikosti, takže podle toho to tam pěkně navlečeme. Takhle se to jenom krásně rozloží, takže pro děti je to krásně připravené. Tak. Co máme dát dál? A nakonec patří ještě ta rolnička. Hele, a rolničku zvonit. Tam dám uzlík, jo? Umíš uzlík, nebo já budu dát uzlík? A teď máme takhle ten zvoneček a máme tady ty krásné samolepky, tady ty s těma jehlanama. Takhle sundáme jednu tu samolepku. A tam je místo žáby medvídek. A máme to. Tak, super, máme nálepku, teď potřebujeme korálek. Černý korálek. Takový tmavý modrý, jako noc. Tak, ano, tam. Hele, a teď máme zase. Tak, asi to nesmíme pomotat, Ríšo, víš? Zkusíš, Juli, jak to to? Hele, my to krásný, podívej. Holky, moc se vám to povedlo. Vám taky, Ríšo. Úplně vesmír. Ríšo, a chceš už teď jedno překvapení? Jo! Představ si, že ta zvonkohra ve tmě svítí. Půjdeme se podívat? Tak jo. Máme, a můžu si to dát po oslavě do pokojíčku, a jak to, že to svítí? Protože tyhle části jsou fosforeskující, to znamená, že to necháme na sluníčku nasvítit a ono nám to potom takhle ve tmě září. Fosforeskující. Juli, teď máme chvilku času vyrobit pro Ríšu nějaký ten dárek. Máš nějaký nápad? Já namaluju velký obrázek. Tak jo. Tak na to potřebujeme pořádný nářadí. Tohle. Tím to budeme malovat, přesně tak. Hele, ještě tady máme krásný brus. To si sem dáme na ten stůl, jo. Máme tady ještě takovýhle houbičky, podívej se. Houba. Tady máme zase návod, jak to má pěkně vypadat. A tady je ten zajíček, podívej se na něj. Koukej, zajíček. A tady je ta jeho lodička. Tady nic není. Tak čím začneme? Podíváme se na návod. Zajíčkem. Zajíčkem. Tak teďka tím velkým válečkem namalujeme toho králíčka, jo? Mm-hmm. Tady do městičky si takhle dáme. Vymáčkneš tam barvu? Podržím. Dobrý, to bude možná stačit. Počkej, já ti to tady připravím. Tak, malinko, takhle nakapeme vodu. Rozetří pěkně. A všude ještě tady máme barvu. A ťup. A ťup. Ještě tady máš barvu tady. Jo. Super. Jdeme. Ještě taky. Je, to je krásná lodička, půjdu si dovnitř. Tak, a máme to hotovo. Hurá! Jde to sem.
Vladi, prosím tě, až přijdou děti na oslavu, tak jsem si říkala, že by to chtělo nějakou tvořivou aktivitu. A našla jsem teda s dovolením u tebe tuhle krabici. Řekneš mi, jak to funguje? Určitě, určitě. Ukážeš nám to? Pojďme na to, dáme si to stranou. Podívejte se, co tady máme. Chcete to zkusit už teď? Jo. Tak jo. Tak nejen, že si nám dala krásný tip na dárek pro Líšu, ale taky jsi nám pomohla s originální výzdobou a ještě dokonce vím, co s dětma odpoledne budu tvořit. Tak dobře, doufám, že se vám to všechno vydaří, že to bude krásná oslava. Klepí, klepí. To nám to krásně jde od ruky. Krásný. Jeden Julinka? Takhle. Krásně nám to vyšlo, podívejte se, nic nám nezbylo.